Čujte lidi u nového videa. Dneska si zahráme to FIFA, jo. Dáte mi odběry a lajky a budou tam ještě nějaký ty videjka o FIFA, jak se to hraje. Jak to, jo. To budeme. Ale jestli chcete další FIFU, jako dá se to, jo. Můžete si to tak stáhnout a dávejte lajky, odběrčky. Tak pojďte na to. Jo. A teď minutka. Tady nebudu, protože jdu se napít. Jo, takže tak. Takže já to na chvilku udělám a budu to dělat. Takže už jsem tady, lidi. Pojďte lidi, bomby, pojedeme bomby. Jedeme bomby, lidi. Tady jsem měl za úkol udělat, brácho, ty úkoly, ale mě se to nechtělo, jakože. A tady jsem měl udělat tréninky, ale neudělal jsem je, takže to. A jdeme si vybrat, jakou vlajku si jdeme vybrat, lidi, jo. Kámo, teď to začíná být napínavý. To začíná být napínavý, lidi. Už se blíží už napínavý. Come on, baby, come on. A dneska si dáme zápas, lidi, aby jsme to měli už za koncem. No. A pak to vymažu a pak už to nebudu hrát. Jo, nebo budu, ale málo často. Lidi, jo, málo jakože často. Že já to nebudu jako každý den točit a to. Já musím mít to, ale fakt budu točit hodně dlouho. A pak bude jiná hra. A všechny na YouTube budou vznikat videa. Všechny videa, co budu mít, tak kámo, budou jako to, jo. Vydávat všechny videa, co budu mít, tak to, jo. Gol. Ne, nebylo. Bylo málo. Já mu vemne, ty vole. Gol. Nevidíte, vedo. Není, jo. A gol. A já. Ten gol. Gol. Už druhý gol mám. Sprint a gol. Kámo. Bylo dobrý. Pojď, brácho, pojď. Klička krásná, pojď gol. Pojď gol, volená. Pojď gol. Tyčka, brácho. Tyčka, pojď. Brácho, proč? Gol! Gol, je to vám, vole! 4-1, lidi. Vole, nemůžu. Gol.
Lidi, vyhrál jsem. Jo, takže jsem vyhrál a budeme na teď ty balíčky, vole, jo. Půjdeme. A počkejte. Kámo, já nemám tam to, kámo. Já nemám tam to, ty poháry. Ale já vyhraju tady toho lidi. Messiho vyhraju. Dřív pak. A uvidíte lidi. Kámo, uvidíte lidi, že budu mít vyhranýho. Haalanda, Kylian Mbappé, Haalanda, všechny budu mít. I to jo. Budu mít všechny lidi, nebojte se, všechno přijde, brácho, všechno přijde. A jestli chcete další videa, tak dávejte lajky a odběry. Jestli chcete další videa o FIFA. No, kámo. Jo, on taky natáčel. On taky natáčel lidi. On taky natáčel, prostě. Čusli. A co to bude mít? Ty tam zubla. No. Tak to, ty nám tady veď, banger. A tady už bude se rozhodovat, kdo prostě, víš co, to prostě to dá, jo. A zápas nemůžu. Dáme takhle se dělá jako panáčky navíc, jo. Takhle musíte, takhle a takhle máte to víc. Jo, já vám to jenom ukazuju, já vám to neopakuju, jo. To víte, jo, takže abyste si nemysleli, že to, jo, že... No tak neřví. Tady natáčím pro lidi. Takže my, co uděláme nejdřív, tak je prostě tohleto, jo. Prostě udělám tohleto a máme prostě tady prostě, jo. Uděláme jako změnu. Že já to chci mít jako obmáno, jako že to takhle. Brácho. Já na to sedu, já to udělám takhle, jo, lidi, promiňte. Já bum, prostě, jo. Sedu na to, vole. Já prostě hrát zápas, mě to nezajímá. Ne, to nebude. To nereaguje, ne? Tam tak se značky. Takže u dalšího videa zase čau.